Dnešním začátkem navážeme na ten předchozí. Většinou se výrobci nevyjadřují k nějakým zvěstem, protože se jim to může později vymstít, logicky. A když jsou navíc ty zvěsti chybné, tak proč nad tím nemávnout rukou? Přesto se však Samsung ku podivu vyjádřil k nedávným spekulacím o levném ohebném telefonu Galaxy Z FE nebo řady Galaxy A. Mluvčí jasně řekl, neplánujeme vyrábět ohebné smartfony s cenovkou střední třídy. Nejnovější zvěsti jsou chybné a nejsou založeny na žádných důkazech. Zároveň však potom bylo řečeno, že nic není ještě rozhodnuto, takže se očividně nad tím v Samsungu pochopitelně diskutuje, nad levnějším ohebným telefonem. Ale to je patrně zatím všechno? A nebo taky kecaj, kdo ví. V každém případě by to dalo v Číně příští rok otevřené dveře Huawei s vlastní levnou skládačkou, která má přijít, aby tamní trh ovládl Huawei ještě více. A taky Motorola by mohla mít už druhou generací jako jediná levnější Včko. Ale Motorola, tam nikdy nevíte, jestli se telefon dočká vůbec další generace. Kde nová Ultra, malé Neo, jak to skončilo se Zoomem a podobně. Vám říkám, nikdy nevíte, jaké telefony Motorola představí, nebo zařízne, nebo kompletně změní. Nikdy nevíte. Nikdy nevíte, kdy já přejdu na sponzora videa. Black Friday akce se dostaly už také k DJI. Ať už chcete nějaký dron typu Mini nebo Avata, jen brýle, mini akční kamerku, Osmo Action nebo gimbalový stabilizátor Osmo Mobile pro váš telefon. Spousta produktů, spousta generací, spousta cenových tříd, spousta slev. A všechny najdete dole v popisku videa díky našemu odkazu, kde si můžete produkty také i hned koupit. Tak se mrkněte. Hlavní hvězdou tohoto týdne bylo odhalení Vivo X100 Pro. Krom očividné změny designu přešel telefon také na nejnovější procesor Dimensity 9300 sdílen MediaTeku, což by měl být v současnosti nejsilnější chipset na trhu. A patrně ho bude mít tenhle telefon jako jediný globálně také u nás. Alespoň někdo. Ten doplňuje, ten procesor, také speciální ISP koprocesor V3 vlastní výroby, jenž slouží jako vždycky čistě pro ovládání foťáků. Potěší letos větší 5400 mAh baterie, kvůli které máme sice krapet pomalejší drátové nabíjení s výkonem 100 W a ne 120, ale nechybí rovněž 50W bezdrátové nabíjení. Nepřekvapí ani voděodolnost IP68, stereo repráky nebo zaoblený 6,78 palcový OLED display, jenž má kolem sebe oproti Xiaomi 14 Pro dost tlustší rámečky. To je ovšem jedna z obětí, aby dokázalo Vivo letos strhnout cenu oproti loňsku. Technicky se jedná o display od Boe. Minule jsme se dohodli jasně v komentářích. Boe, jenž byl nedávno odhalen. Má 1,5K rozlišení, jas až 3000 nitů v HDR a je typu LTPO s frekvencí 1 až 120 Hz. Bohužel má ale stále optickou čtečku otisků prstů a ne tu ultrazvukovou jako X80 Pro. To mě dost mrzí. Tím nejdůležitějším jsou ale jako vždycky fotoaparáty. V hlavní roli je stále jednopalcový hlavní senzor s rozlišením 50 megapixelů typu IMX 989. Dostal ovšem novější objektiv se světelností f1.75, jenž snižuje zkreslení, krytí čoček Zeiss T zabraňuje odleskům a řídí jej pochopitelně ten nový chip V3 a Dimensity 9300. Takže výsledky by měly být lepší. Následuje další 50 megapixelový širokouhlý snímač s ostřením a makro funkcí, avšak neskutečně působivý je letos až 50 megapixelový 100 mm periskopický teleobjektiv. 4,3 násobný zoom, plus minus. Myslím. Jeho portrétní snímky jsou fenomenální díky novému objektivu Zeiss Apo a čipu V3, jenž umožňuje přirozenější a přesnější portrétní režim. Ani večer tento objektiv nezaostává díky optické stabilizaci, světelnosti f2.4 a silnému softwaru. Zmínit lze také vysoce pokročilý desetinásobný hybridní zoom nebo až stonásobný digitální. Koho ten zajímá? Nemluvě o faktu, že objektiv má v sobě pohyblivou čočku. To mě zajímá. Díky které umí fotit také makrosnímky na blízké vzdálenosti. To vše s laserovým ostřením a 4K portrétním videem, rarita mezi Android telefony. A vepředu nás čeká další dobrá zpráva. 32 megapixelová kamerka se naučila konečně 4K video. Vivo X100 Pro je nepochybně velice zajímavým kouskem. Jehož cena v Číně dost překvapila. X100 Pro tam totiž zlevnilo, aby prohánilo Xiaomi.
Díky tomu je základní 12/256GB verze jen za 4999 juanů, nebo juanů, to je jedno, tedy 19 000 korun z daní. Je už rovněž potvrzeno, že telefon se začátkem příštího roku dostane zase jednou na náš trh s Androidem 14 pod nadstavbou Funtouch OS 14 na místo čínského Origin OS. Avšak cena je otazníkem. Snad se dozvíme více ještě letos, ale u nás bych velké zlevnění nečekal. Cenovka minimálně 25 000 korun bude patrně nejbezpečnější sázkou, bych řekl. Stejně tak bych se vsadil, že řada Honor 100 se k nám opět nedostane. Dva telefony této rodinky se představí 23. listopadu a výrobce nám už ukázal jejich design. Telefony se liší velikostí průstřelu v displeji, jelikož Pročko má dvě kamerky, nebo dva senzory, ale hlavně na zádech jsou úplně jiné moduly foťáků. Honor 100 má obdélníkový modul v barvě zad, v němž je ještě lehce seříznutý černý kruh s dvěma čočkami. Honor 100 Pro má tři objektivy a jeden protáhlý ovál foťáku se zajímavým tvarem i lemováním. Líbit se vám to nemusí, ale na pohled rozhodně Honor 100 poznáte. A o to jde především. Oba modely dostanou pak 100W nabíjení a 50MP hlavní foťák. Lepší kousek se pochlubí také procesorem Snapdragon 8 Gen 2. Pravděpodobně. Ale jak jsem říkal, zas tak moc to hrotit nemusíme. K nám se zaručeně dostane zase až... Honor 110? Jsem zvědav, jestli Honor změní jméno a jak případně, protože tímhle skákáním každého půl roku o desítku rychle vyčerpali svoje možnosti. Takže možná 110? To zní dost retro. A divoký rok bude mít také Huawei. Ukázalo se, že další aktualizace Harmony OS Next bude asi doposud ta vůbec největší. Vizuálně se toho moc nezmění. Avšak nejde o to, co získá, ale co ztratí. Další Harmony OS se definitivně zbaví podpory Android aplikací. Nové Harmony OS už v sobě nemá potřebné knihovny pro podporu Android APK souborů. To znemožňuje instalaci takových aplikací a čtení Android kódu. Zároveň to znamená, že další pozůstatky z Androidu mizí a Harmony OS se stává skutečně kompletně vlastním systémem. Jak to bude ale s nabídkou aplikací v Číně, je otázkou. Ředitel Huawei Richard Yu říká, že všechny vlastní apky jsou na přechod už připraveny. Ale co aplikace ostatních vývojářů? Nemůže tohle rozhodnutí ve finále Huawei i na domácím trhu uškodit? V každém případě to očividně myslí Huawei s vývojem vlastního OS vážně. Zároveň můžeme hození Android minulosti za hlavu také brát jako náznak budoucnosti Huawei u nás možná. Telefony se vydávají stále méně. Řadu Mate 60 globální pobočky Huawei skoro ignorují. A ani nové modely Nova nejsou v diskuzi ohledně globálního vydání. A teď Huawei zahazuje Android podporu. Zdá se, že se Huawei potichu stahuje čistě na domácí trh, kde chce ovšem zaútočit dvakrát takovou silou jako dřív. To je nepochybně rozumný tah. Ale uvidíme, jak to půjde s chybějící APK podporou i doma. Je to velký krok. Ale teď na další telefon, který se odhalí v Číně 23. listopadu. Tento týden vypustila Nubia video lákající na herní Red Magic 9 Pro, ve kterém si utahuje z ostatních značek, které mají obří vystupující moduly foťáků. Fujky. Následně jsme viděli jen 8,9 mm tenký profil nového telefonu. A ve finále se odhalil design naplno. Tohle je Red Magic 9 Pro. Telefon, který má jednu z nejhezčích konstrukcí na trhu. A říkám konstrukcí. Design s těmi zbytečnými popisky a grafickými prvky, který se snaží křičet Gamer, je hroznej. Ale technicky všechny strany telefonu jsou ploché. Čistě ploché. Displej má tenké rámečky a jeho kamerka je opět schovaná pod displejem, jako dříve. No a záda jsou zkrátka jedna nerušená deska skla. Foťáky jsou schovány komplet pod ním. Ničím nerušený design. Prostě paráda, podle mě. Nubia v posledních letech zkrátka umí. Nebo se naučila. Překvapivě dobře. Co se výbavy týče, tak je tu speciální herní přepínač na boku, pomocí RGB světel jsou podsvíceny herní tlačítka v rámu, vývod chladicího větráčku v telefonu nebo logo 09. Dále tu mají být dva 50MP foťáky na zádech a ten hlavní má i optickou stabilizaci. Nejsou to ale extra velké či nové senzory, pochopitelně.
Ostatně proto mají ostatní značky tak obří moduly. Potřebují místo pro mnohem lepší fotovýbavu, objektivy a tak dále, než bude mít herní Red Magic, u kterého jsou foťáky na posledním místě, takže toho výrobce využil. Jo a Snapdragon 8 Gen 3 asi nepřekvapí. Škoda, že tohle nebude u nás. Alespoň krátce vyzkoušet, jen první dojmy bych si chtěl dát. Dále je tu Realme GT 5 Pro, které se také ještě tento měsíc odhalí. O co, že to bude 23. listopadu. Tento telefon bude mít krom Snapdragonu 8 Gen 3 ještě druhý čip speciálně pro lepší hraní jako IQ 12 od Vivo. A pak je tu uniklá fotka telefonu v krytu, kde vidíme ten modul foťáků z Mate 50 od Huawei. Vesměs. Ale foťáky tam budou jen tři. A jeden z nich má 8 megapixelů. Nenechte se oklamat, tohle nebude ultranová vlajka. A velkou otázkou je, zda bude vůbec u nás. Realme tvrdilo, že se vrací s řadou Realme 11 pořádně a od té doby je zase na našem trhu ticho. Takže já bych to prostě už zabalil. Odpískal. Vždyť takhle se trápit. Ale ještě odpískat nic nemůžu, protože tu máme velké zprávy pro USA. Tam prorazit je pro výrobce Android telefonů skoro nemožné, jelikož si Apple za ty roky uzamkl většinu uživatelů modrými bublinami v aplikaci iMessage. V Evropě či v Asii se zdá být takový problém směšný. Ale ve Spojených státech se k vám může společnost skutečně stavět zády, pokud nepatříte do společných iMessage skupin a podobně. Je to divné, je to bláznivé, ale je to tak. A dvakrát víc to platí pro mladší generaci. O to spíše je zarážející, že až nyní se pokouší někdo přelézt tuto zeď sám z výrobců. A ze všech značek je to malý, ale agresivní Nothing, jemuž je ironicky Apple velkým vzorem, který chce v USA pořádně prorazit. Proto představila společnost novou aplikaci Nothing Chats, která umožní uživatelům komunikovat s majiteli iPhoneu a vystupovat pod modrými bublinkami s většinou chytrých funkcí, které to sebou nese. Sice není chat plná náhrada hned nyní během vydání, ale další funkce budou podle výrobce prý následovat do konce roku v dalších updatech, jako třeba reakce na zprávy a tak dále. Takováhle aplikace přitom není nic nového. Už dlouho funguje v beta verzi Sunbird Messaging, což je aplikace, kterou si může stáhnout na svůj Android telefon kdokoliv. Ostatně právě ve spolupráci se Sunbird vznikla také nová aplikace. Nothing Chats je v podstatě upravená verze Sunbird v telefonech Nothing, nebo v telefonu, k tomu až později. A jak to vlastně funguje? Inu, někomu se asi nebude líbit přístup, jakým se iMessage obchází. Po založení účtu Nothing se musíte přihlásit také ke svému Apple ID účtu, nebo si jej zdarma založit. Jakmile spárujete v aplikaci tyto dva účty, tak vám služba přidělí jeden z neurčitého množství Mac Mini zařízení napříč Evropou a USA. Tento počítač s macOS bude mít v sobě váš Apple ID účet a fungovat v podstatě jako server lomeno zprostředkovatel iMessage funkcí. Ve zkratce, uděláte něco ve vaší aplikaci v Androidu. Ta pošle přesné pokyny, co má udělat Mac Mini někde na serverech, a ten poté pošle potřebnou iMessage zprávu či reakci za vás. Všechny vaše údaje na těchto Mac počítačích mají být přitom pochopitelně v bezpečí díky šifrování, jen váš telefon k ním má přístup a může je obnovit a po 12 dnech se automaticky všechno maže. Ale pořád musíte komunikovat přes mnohem více prostředníků než normálně. V každém případě je to funkce, která může Nothing v USA pomoci. Hodně. A prozatím bude dostupná pouze v USA, logicky Kanadě, Británii a EU. Bohužel však začíná takto Nothing už nyní uměle rozdělovat své publikum a tlačit jej do novějšího telefonu, jako to dělá onen Apple. Pouze nový Nothing Phone 2 dostane totiž Nothing Chats, byť jde o obyčejnou aplikaci. To je velké zklamání, pokud to tak zůstane. O Nothing Phone 1 se zatím nic neřeklo. A je to nemilý náznak toho, jak může ke starším generacím telefonů společnost přistupovat i v budoucnu, postupně. Doufejme, že se nechce stát Nothing Applem nejen v tom dobrém, ale také špatném. To mě na celé téhle novince zarazilo nejvíce, že se takhle už rozdělují softwarově generace telefonů. Tvoj Nothing. A když jsme u Apple, bude zajímavé sledovat, jestli ten bude nějak na Nothing reagovat. Líbit se jim to asi moc nebude.
Úžasný. Fakt. Úžasný. Jenom pár hodin po tom, co jsem dostříhal Tech Week, který jsem musel natáčet ve čtvrtek, tak Apple samozřejmě zveřejní, že začíná od příštího roku podporovat RCS. Výborný. Nicméně super práce Google, Motorola a spousta dalších, co tohle pořád roky prosazovali a tlačili do toho Apple. Konečně se to povedlo, i když ne kvůli vám a rozhodně ne kvůli Nothing, ale díky, jako vždycky, v poslední době EU, která jim dala zase nůž na krk. Takže děkujeme Evropská unie. RCS 2024 v Apple zařízeních, v iPhonech. Ale úplně bych se extra neradoval. Podle mě to nebude znamenat, že všechny zprávy v iMessage budou najednou modře. To určitě ne. Můžete si celkem vybírat, jak přesně RCS budete ve vaší aplikaci podporovat. A vsadím se, že Apple si najde nějaký způsoby, jak to okleštit a dát výhody majitelům iPhoneu. Takže barvičky bych nečekal, že se extra změnějí, ale možná budeme mít pár funkcí navíc, jako třeba, že uvidíte, že to někdo přečetl i z Androidu. Možná reakce, na to bych nesázel. Lepší zabezpečení, což je super. Větší kvalita posílání médií, videí a fotek na místo MMSek, to bude taky fajn. Takže další velký vítězství díky EU, RCS v iPhonech bez vám. Řešení Nothing bude mít pořád smysl, si myslím, jelikož Apple to okleští, jak jsem říkal. Nicméně řešení Nothing není taky zas tak super, jak se čekalo. Jelikož zase o víkendu se přišlo na to, že ta aplikace není zas tak bezpečná, jak se tvrdí, jak Nothing tvrdí. Jinými slovy, musel Nothing zase stáhnout tu svoji aplikaci z Google obchodu, jelikož musí prý opravit to, na co přišli, ale ve skutečnosti je to faktem, že se přišlo na to, jak strašně špatně je udělané to šifrování, jak jsou data prostě k dispozici, ať už u aplikace Nothing nebo Sunbird. Takže to teď musí oba dva řešit a kdo ví, jak to nakonec dopadne. Pořád chtějí tu aplikaci vydat, Nothing Chats, určitě to bude, ale snad to dokážou udělat líp zabezpečený. Uvidíme. Takže vlastně Apple jim to tak trochu pokazil a pak si to sami pokazili tady tím fiaskem se zabezpečením a soukromím, o což se lidi báli, jakmile to hned Nothing oznámil, takže paráda. Nicméně to by takhle bylo všechno, už jsem všechno vysvětlil, všechno doplnil, jsem moc rád takhle, že Apple i Nothing mi dělají práci navíc v sobotu večer, když mám v sobě prášky na alergii, na reakci, je mi super, vypadám skvěle, určitě možná i s ním skvěle, to je jedno, tím vás nebudu zatěžovat. Jste v obraze, super, pokračujeme na poslední téma a pak všichni můžete jít. Doma asi už jste, takže můžete to zavřít. Ne, můžete se podívat na další video. Po Tech Weeku se podívejte na další naše video. Na recenzi Xiaomi hodinek. S Wear OS. Do it. Do it. No a poslední zpráva. Na základě nedávných novinek se vytvořily rendry, jak by nyní měl vypadat iPhone SE 4, který zrovna v Apple teď testují. Představit by se měl stále až v roce 2025. A pořád mají tělem o upravený 6,1 palcový iPhone 14 s výřezem. Tady bude ale na zádech jen jeden hlavní 48 megapixelový foťák ze základního iPhoneu 15. Plus pochopitelně nutné USB-C a akční tlačítko na místo přepínače. V roce 2025 iPhone 14 s 60 Hz displejem a jedním foťákem. No, jestli to nebude stát 10 000 korun, tak se budu SE tady smát pravidelně na místo HTCčka. A to je co říct, protože u HTC je vždycky čemu se smát. Přísahám bohu, jestli tohle bude iPhone SE v roce 2025, tak to udělám. Pokud budu dělat vůbec pořád ještě tohle všechno, tenhle cirkus.